Lidi, hele, já to zatím nechám na vás. Fakt to napište do komentářů, jestli máme koupit boty anebo rozšíření. Čau, dnes lidi, tady je tatínek a Barunka. Ahoj. A my vás vítáme u dalšího pokračování hry Včeličky. Píšete si o ně hodně. Tak lidi, dejte tam ten lajčík, pokud nás neodebíráte, hoďte tam odběr. Jo. Kdyby se vám povedlo 40 000 do Vánoc, bylo by to super vánoční dárek pro nás. Jinak to tady je Kora jedna, zdravíme a my se jdeme někam ukempit. Tak lidi, co jste mi psali minule, že se máme spíš koupit boty než to těžítko, že to těžítko o tolik lepší zas není. Tak já sválně skočím nahoru se podívat, kolik nám to těžítko, teda nebo ty botičky dávají. Tak, tady přistaneme, tak, sup. Pak si pozbíráme samozřejmě zase nějaký ty. Co to je? Něco se teď děje? Počkej, co se stalo? Tady úplně jináčí hudba, někde je nějaká válka? Že by tady byl někde zlej Victus B a Baruška by ho konečně viděl. Victus B. Miau. Nevidím ji nikde. A není tam napsáno, že někdo zatím urazí. Není nic napsáno. Šneci taky spínkají, no nic, my se jdem podělat ty botičky. Hej, lidi, ledíme pro botičky, já už si tohle tady mít 30 000, prosím, 30 000 volných míst. Jo, to je asi hudba v tom shopu, a už jsem to pochopil. 15 milionů honí stojí ty boty. Jo, lidi? Ale potřebujeme na tyhle ty přísady. Potřebujeme 5 slunečnicového oleje. Takže my si to nemůžeme, lidi, už koupit za ty penízky, když to máme. My už ten medík máme. Jo, ale my si to nemůžeme, protože nám chybí červený extrakt a olej. Máme 5 modrýho extraktu, koukám. Ale jeden slunečnicový. Mě by zajímalo, kde se to bere. Tak jdeme do toho craftingu se podívat. Victus B was defeat. Kde? Je Victus B. Kde jsou všichni? Bojují s Victus B někde. Victus. Nevidím nikde, asi už jí obránili. No nic, my stejně chceme semle. Tak pojď vlku, dva vlci. Tak jo, já jsem chtěla vidět Victus B. Je zlá, Baruško, popíchala by já. Ale já chci vidět Victus B. Tak, tohle to jde pryč, šel spinkat. Kde seš Victus B? A já se jdu podívat do toho craftingu. Jo, ona ta hudba je, ta je hrozná v tom craftingu. To je vyděsil. To tam psali, že potřebujeme červený 3 a ty potřebujeme 10 proměňováků. Wow. Tohle můžem, potřebuji ještě to slunečnicový. Ty kráso lidi, 50 semínek, potřebujeme někde splašit 50 semínek. Takže dojdeme si aktivovat, potřebujeme červený, takže si dojdeme pro tyhle ty světlušky letěj. Ale sakra, kde Victus být? Já vím, ale já ji chci vidět lidi, prostě to chápete, kdybych já neviděla někde Victus být. Tak, zapneme si to tady, Karolka si to taky aktivovala, koukám. A skočíme, ale tadyhle budeme mít nějakou odměničku, koukám. Něco nechali, tak to vytěžíme. Jo, a dostali jsme semínko, který jsme zrovna potřebovali, tak to bude bomba. Tak. Ještě tady je nějaká odměna? Není tady žádná odměna. Já bych potřeboval ty. Kde jsou nejvíc, kde bychom mohli dostat ty jahody lidi? Jahody bychom mohli dostat tamhle u těch, veď? U Ladybugů. Ty tam mají. Tam mají většinou jahůdky, že nám dávají. Pojďte, zabijte spidera. Tady jí byla trošku vidíš. Ale já chci vidět, co tu zlou, veď? Lítá. No, tak zlou neuvidíš. Victus B. Kde seš Victus B? Victus B někde spinka. Tak, zabijeme ladybugy a potřebuju hodně těch jahůdek. Pak si doletíme pro proměňováky a dáme teda lidi aspoň něco dělat. Doufám, že jste nám poradili dobře, že je lepší si nechat ty boty teda. Jsme to ani neprozkoumali. No. Ale nedává nám to vůbec žádný jahody lidi. Ani jednu jahůdku. Co? Chceme aspoň jednu jahůdku, prosím. A tady jsme dostali tyhle ten hvězdičkovač. Tak, aktivátor se nám tady aktivoval. Tuut. Ta hvězdička jak vyletěla. A čemu to je? To nám tadyhle přidává něco. Fof. Tak. Tak, a teď nám to těží medík. Oni je popohání, vidíte? Krásně to popohání ty včelky a oni těží víc. Tak, musíme v tom políčku zůstat a dostali jsme docela hodně medíku za to. Tak, ale žádnou sakra jahůdku. Kolik my toho máme? Kolik my máme těch jahod? Máme 54, my potřebujeme ty proměňováky. Tak jdeme nakoupit. 17. Musíme si je koupit. Já
si tadyhle odpálím. Potřebujeme hodně jich, no. 20. A to vůbec nějak nevystřelilo, tadyhle jsou proměňováci přece. Tak, přistávačka. Můžeš si poslechnout tu hudbu? Můžeš klidně, jestli chceš poslouchat. Díky. Tak, Maruško, bude si poslouchat hudbu. Proč já neslyším hudbu? Už. Už to přestalo. Máme 23 proměňováků. Možná bychom mohli skočit zabít tohle šéfa ještě. Šéfa, jo. Protože ten by nám taky něco mohl dát. Jsi taky šéf. ten je... Není šéf. Není jednoduchý. Au. A zkousnu. Já, dva, tak, obletíme. Úplně blázna. 19. No, píchněte ho. Jo, super. King, Beetle, Recipe, Extra, Rolly Gel, třikrát. No, super. Máme super. Tři. To je východ. Ty nevíš? Za tebou. Jo, my jsme šli úplně, já jsem šel na obažnou stranu. To nevadí. Hopla. A jsme venku. Tut. A doběhneme si tamhle nahoru koupit ty. Tak jdeme. Proměňováky a dáme vyrábět ty, ten volejíček, aby nám udělali. A potřebujeme ty červený lektvar, protože těch máme málo. Ale když tak, kdybychom to museli být povíckrát, tak lidi, tak my tam dáme vyrobit a vy nám pak napíšte, jestli máme si koupit ty boty, anebo fakt máme šetřit na tohleto, co má tadyhle Kora. Tohleto. Ona má ty botičky taky? Jo, ona je taky pěkně. Ona už je celá vybavená. Tak, potřebujeme dva extrakty. Dva. Ale já nemám 50 těch. Tak jo, takže tady se nám to bude vyrábět 5 minut. Jako třeba jahody. Ale vůbec nám to žádný jahůdky nedává. Proč? Já nevím. Nechci co nejvíc jahod. Haf! Jo, to haf. Ale máš tamhle půl. Tady těžítka tady mám. To je fajn. Ale prosím, dejte mi jahůdky jenom. Já. Oni jsou zlí, nám nechtějí ani jednu jahodu lidi. Tady. Jahoda. Kolik jich máme? 5, a jich potřebujeme 10, takže potřebujeme ještě zhruba 6. Ještě 5. Musí koupit, ale to asi nejde. Ale ne. Ona nám jich zase vzala. Jahodko, ale mám jich vůbec ráda. Běhali bychom jako blázen. Je prostě. Nevím, co jsem teďka udělal. Ne, další nám vzala. Já nemůžu s vámi hrát, ježišmarja. Teď vy nám berete všechny jahody. Jo. Já jdu pryč úplně. Doufám, že za mnou půjde. Ne, vážně za mnou jdeš? Tak já tam jdu zase zpátky. Lidi, nechoďte za námi, já potřebuji jahody prostě. Tam chodíte jak blázínci. Já vím, že to je pěkný, ale já tady potřeba jsem nazbírat aspoň 3 jahody a všechny jste mi vzali. Že jo, Baru. Už je tady zase korálka. Lidi ne, my dneska tady nenatěžíme jahody, dneska ne. Tak my si jdeme asi nakonec něco za proměňu. Wow, šéfe, ty máš vohňovou helmu. Tak ten je dobrý. Pěkně. A on má i ten šnečí amulet. Koukej. A jo. On má všechny amulety. Šnečí, tenhle. Ty jo, ten to hraje. Tak mu vezmeme aspoň trade. On tady asi jenom sedí a těží. On vůbec nehraje. Tak to je to. Já se podívám, jestli nemáme nějaký hotový questík, že bychom nikomu něco mohli donést. Nemáme hodně. Nemáme hotový questík. Ty jo, pojďte, co mají. Bude takový vystavený do vejšky úplně. Wow. Mě to zabije. To je fakt ostrý. Má jich miliona. No a my si jdem proměnit, když máme proměňováky nějakou tu. Včelku, tak chtěla, vidíš tam nějakou dvakrát? Víš, co bych chtěla? Ne. Tu třicítku. Chybí nám... No to bychom si museli... Včelka! Nechybí nám jedna včelka, musíme mít ty kolik? Sloty. Oni počítají sloty, víš? No tak... Já se ti dojdu podívat, za kolik je slot ještě teda paru. Uvidíme. A pak bychom dali nějaký vejško. Tady vidíš to, tady prodávají sloty. Tohle dává 15 polen nahoru. 8, že skáčem do výšky 20, takže 15 polem from bees. A tu máme tu helmu. Máme. 100% conversion rate. No, jsou možná dobrý ty boty, no fakt to napište. A tohle to stojí 14,5 milionů. Máme... My jsme na to možná měli. Koupíme si to rozšíření nebo ne? Lidi, fakt si necháme poradit, jestli koupí rozšíření nebo ty... Ne tohle, fakt tohle.
ale tím utratíme veškerý med baru, co jsme si chtěli ušetřit. Lidi, hele, já to zatím nechám na vás. Fakt to napište do komentářů, jestli máme koupit boty, anebo rozšíření. Barunka by chtěla rozšíření. Já si myslím, že ty boty. Fakt to tam napište, jo? Ne, rozšíření. My jsme to měli takhle pojít, jak mají všichni hodně těch. Já se stopnu na to. Ne, on to nejde. Tak, podíváme se z dálky, máme nějakou dvakrát. Hele, já ti tam dám první, tak můžeš, dej jich třeba to. To nazbíráme, tak já je jeden ty. A ty šest, jo? Tak, zase máme tuhletu. Máme. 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 Nic. Máme. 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 Dobrý, Varo, stůj. Máme. Tak, dobrý. Ale my jsme ji zase dostali nakonec. Lidi, my jsme proměňovali Rasku a dostali jsme ji vlastně nakonec. Takže vlastně jsme si tady zaproměňovali a máme pořád. Máme samou. To jde. Jinak máme 57 meditů těch měsíčních amuletů. Viktus, takže nám ještě jich pár chybí, ale to nazbíráme příště. Viktus, tak jo, lidi, mějte se krásně a... Mějte se krásně. Krásně a já budu ahoj. Asi čekat celou dobu na Viktus. Maruška se asi Viktus by nikdy nedočká. Viktus. Čau. Čau.